Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Myslím, že všichni víme, že tohle nevyhnutelně muselo přijít. Bylo jasné, že dříve nebo později přijdu s videem o sériovém vrahovi. Ale přiznám se, že jsem nechtěla začínat s nějakým hodně známým, o kterém je všude milion videí. I když, no co si budem povídat, o kterém není, že jo? Jako jo, hodně lidí stoproví, že Andrew Cunanan je tím, kdo zabil Gianni Versaceho. Ale možná už méně lidí ví, co tomu všechno předcházelo. V dubnu roku 1997 se z Minneapolis v Minnesotě vydal Andrew Cunanan na tříměsíční vraždící výpravu, aby v červenci skončil na South Beach na Floridě se svou poslední obětí italským módním návrhářem Giannim Versacem. Andrew Cunanan je fascinující osobnost a právě proto jsem si ho vybrala jako prvního sériového vraha, o kterém dělám video, respektive více videí, protože ho chci zpracovat opravdu podrobně a to právě proto, že mě osobně přijde tak ohromně fascinující. Informace jsem čerpala hlavně z knížky Vulgar Favors od Maureen Orth, ale tento příběh byl taky velmi dobře zpracován v seriálu The Assassination of Gianni Versace od Ryana Murphyho. Je to samozřejmě seriál, takže je tam pár věcí trochu zkreslených a přibarvených, ale jinak se ten seriál docela dost drží reality. Andrewa se tam zahrál Darren Criss, který nejen, že mu je fakt hrozně podobnej, ale zahrál ho fakt bravurně. A celkově ten seriál má fakt úžasný herecký obsazení, takže ho rozhodně doporučuju. Andrew Cunanan byl rozhodně jedním z těch sériových vrahů, kteří se vrahem nenarodili, ale byli stvoření. Ať už svou výchovou, nebo okolnostmi ve svém životě. A je zajímavé tak nějak se zamyslet nad tím, co by Andrew mohl v životě dokázat se svou inteligencí a se svou energií, kdyby byl tou správnou výchovou naveden na lepší cestu, lepší směr. Andrew se narodil dvěma lidem, kteří nikdy neměli být spolu. Mary Ann Scilacci, dcera sicilských přistěhovalců, kteří se v roce 1928 přistěhovali z italského Palerma do Ohia. Její rodina byla velmi zbožná a Mary Ann byla velmi chráněným dítětem, které se narodilo otci, jenž vlastnil holičství a kadeřnictví, a starší matce. Mary Ann vzpomíná na rodinná setkání, která v mládí zažila, kde ji vždy někdo postavil na nějaký stůl a ona tančila, zpívala a vystupovala pro celou rodinu. Ovšem Mary Ann také bojovala s duševní nemocí po většinu svého života. A sama Mary Ann se domnívá, že to má co dočinění s pokročilým věkem její matky v době jejího narození. A Mary Ann v tomto skutečně není daleko od pravdy, protože existuje nová studie provedená americkou psychologickou asociací, která zjistila, že dcery matek, které porodily ve věku 30 let a více, mají větší pravděpodobnost, že budou v pozdějším věku trpět depresemi. Mary Ann se angličtinu naučila, až když nastoupila do školy, což je velmi běžná věc u dětí přistěhovalců, zejména u dětí, které přišly do USA v raném věku. Mary Ann se také často chlubila tím, že její otec byl součástí italské mafie v Palermu. Když bylo Mary Ann jen 19 let, její matka zemřela a Mary Ann tak odešla žít do Kalifornie ke svému bratrovi a jeho ženě. Ovšem Mary Ann tvrdí, že se tam nikdy necítila skutečně vítaná, protože manželce jejího bratra bylo nepříjemné množství náklonosti, kterou si sourozenci velmi často navzájem projevovali. Mary Ann pracovala jako telefonní operátorka a na částečný úvazek pracovala v baru na Long Beach. Psal se rok 1961 a Long Beach bylo město námořníků. Během druhé světové války se Long Beach stalo prosperujícím místem právě díky přítomnosti námořnictva a loděnice se staly největším biznesem ve městě. Jedné noci Mary Ann pracovala v baru, když vešel pohledný cizinec. Tento mladý voják v bílém smokingu ji okamžitě uchvátil a přestože byla v té době už zasnoubená s někým jiným v Ohio, tito dva navázali vztah, který se vyvíjel velmi rychlým tempem.
Tím mužem byl Modesto Kunenen, který si ale nechal jednoduše říkat Pete. Pete se narodil na Filipínách a hned po příchodu do Ameriky se připojil k námořnictvu. Byl pohledný, sebevědomý, s obrovskými ambicemi a americkým snem. Měl tmavé oči, tmavé vlasy, zlatou pleť a elegantní knír. Mary Ann byla v 6. měsíci těhotenství s jejich prvním dítětem, když se brali. Jejich první syn Christopher se narodil v roce 1971, poté co byl Pete převelen do americké námořní nemocnice v St. Albans v New Yorku. V roce 1963 Mary Ann porodila blondětou modrookou holčičku Elenu. V té době už vztah Mary Ann a Pete byl prakticky na bodu mrazu. Pete dokonce i dnes říká, že Elena nebyla vlastně jeho dcera. Říká, Mary Ann byla matkou 4 dětí a já jsem otcem 3 dětí. Takže vlastně tvrdil, že Mary Ann mu byla nevěrná, že ho podváděla a v důsledku toho otěhodnila s jiným mužem. Pete měl za to, že jeho údajné potvrzení její nevěry mu dávalo plné právo zacházet se svou ženou jako s odpadem. Psychický stav Mary Ann, která už tak měla velmi křehké duševní zdraví, se stále zhoršoval a přestože jejich manželství bylo ve velmi špatném stavu, a Mary Ann dokonce tvrdila, že jí Pete jak slovně, tak i fyzicky napadal, jejich rodina se i nadále rozrůstala. V roce 1967 se jim narodila dcera Regina a to bylo ve stejném roce, kdy si koupili svůj první dům za $12,500 v National City v Kalifornii. National City bylo v té době chudou předměstskou oblastí San Diego, bylo plné drog, zločinu a násilí a bylo jen asi 15 minut od mexických hranic. Zatímco Pete byl jediný v rodině, kdo vydělával peníze, Mary Ann je velmi ráda a často utrácela, což samozřejmě způsobilo další problémy v manželství. Pokud Pete řekl Mary Ann, že něco nemůže mít, že si něco nemůže koupit, ona pak použila intimitu, aby od svého manžela získala to, co chtěla. Takové chování pravděpodobně jen zvýšilo zášť a nedůvěru Petea vůči své ženě. 31. srpna 1969 se Andrew Kunenen narodil dvěma rodičům, kteří se nenáviděli. Píš se rok 1969, jsme v Kalifornii a jen tak pro zajímavost, ten samý měsíc, kdy se narodil Andrew, začala rodina Mansonových své vražedné řádění. Začátkem srpna byla zabita Sharon Tate a její přátelé. Andrewovi starší sourozenci se prakticky museli vychovávat sami, Pete a Mary Ann spolu téměř nemluvili a když jo, tak to vůbec nebylo hezký. Andrew se pro své rodiče stal jakousi cenou, o kterou museli bojovat. Narození Andrewa navíc nebylo vůbec jednoduché pro Mary Ann. Porod byl velmi těžký a Mary Ann ztratila hodně krve. Po porodu Mary Ann upadla do velmi těžké poporodní deprese, která byla pro ní tak vysilující, že nemohla ani vstát z postele a musela být 3 měsíce hospitalizována. Nebyla tak schopná se postarat o své novorozené dítě. Všechny rodičovské povinnosti tedy připadly na Pete. Přebaloval ho, vstával k němu uprostřed noci, krmil ho. V podstatě měl na starost jeho výchovu po velkou část Andrewova prvního roku, což začalo velmi pevné a někdy až nezdravé pouto mezi otcem a synem. Pete tvrdí, že Andrew sotva kdy plakal, jednou si dokonce Andrew popálil nohu o sporák. Nechápu, jak se to mohlo stát, ale budiš. Pete k němu přiběhl, aby se samozřejmě ujistil, že je Andrew v pořádku a podle všeho Andrew ani nezaplakal, nevydal ani hlásku a nezdálo se, že by ho to popálení nějak ovlivnilo. Krátce po Andrewově narození byl Pete znovu převelen, a to do námořní nemocnice v San Diego. A aby uživil rodinu, musel také vzít práci na částečný úvazek jako laboratorní technik, zatímco se pokoušel zlepšit své vzdělání v noční škole. Pete Kunenen ze všeho nejvíce toužil po postupu po jakémsi pomyslném finančním a sociálním žebříčku a moc dobře věděl, že k tomu, aby dosáhl svého vysněného postavení, bude potřebovat práci
která přinese velké peníze. V roce 1976 získal bakalářský titul a o rok později magisterský titul v oboru finančního managementu. Když byly Andrewovi 4 roky, Mary Ann získala dědictví po svém otci a tyto peníze rodina použila na složení zálohy na nový dům v Bonitě. Číslo 5777 na Watercress Drive byl skromný dům se třemi ložnicemi ve čtvrti, kterou obývala střední třída. Ale hned na vedlejší ulici byly očividně o dost dražší domy a Pete vždy toužil potom mít něco víc. Pete byl muž, pro kterého dost nebylo nikdy dost. Pete si vždy myslel, že může být líp, že si zaslouží něco lepšího a hlavně Pete si vždy myslel, že má právo na něco lepšího. Vzhledem k tomu, že střední a vyšší třída žili v tak těsné blízkosti, mohl Andrew chodit do školy s dětmi, které měly mnohem více než on a jejich rodiče vydělávali mnohem více než Andrewovi rodiče, respektive Andrewův otec. Pete Cunanan se zařekl, že Andrew nikdy nebude mít méně než ty ostatní děti. Vždy s nimi dokáže držet krok, bude mít stejné luxusní boty, kdykoliv, kdy bude nějaká nová hračka, tak Andrew ji bude mít také, i kdyby to znamenalo, že se kvůli tomu rodina zadluží. Andrew byl velmi hezké dítě s nádherně opálenou pletí, velkýma oříškovýma očima po své matce a tmavými vlasy. Jeho rodiče o něm mluvili jako o princi a jeho sourozenci ho často se záští nazývali bílou ovcí, protože bylo nad slunci jasné, že Andrew je oblíbencem obou svých rodičů. Když byl Andrew ještě malý, jeho inteligence byla testována a jeho IQ bylo změřeno ve výši 147, což je velmi vysoké IQ. Zhruba 68% populace má IQ mezi 85 a 115 a vše nad 120 je považováno za nadprůměrnou inteligenci. Jeho rodiče považovali Andrewa za nadaného génia. Viděli v něm svoji jedinou šanci vytvořit alespoň něco dobrého z jejich velmi nesourodého manželství. Andrew byl už od dětství velký čtenář, miloval knihy, používal to jako útěk z velmi napjatého domácího prostředí, kde byly hádky na denním pořádku. Vždy ho našli schovaného někde v koutě s nějakou knihou. Jeho bratr řekl, že když bylo Andrewovi 10 let, přečetl celou sadu encyklopedií a údajně, kdybyste jakoukoliv z nich vzali, otevřeli na kterékoliv stránce a vyspovídali ho na jakékoliv téma, které jste na té stránce našli, tak Andrew byl schopen vám na to odpovědět. Již v tomto mladém věku měl Andrew skvělou paměť a ta mu později v životě posloužila i k jeho nekalým účelům. Mary Ann byla matkou v domácnosti a podle Pítových příkazů udržovala dům v naprostém pořádku. Většinou si hleděla svého, sousedé říkali, že byla přátelská, ale trochu divná. Dům opouštěla pouze tehdy, když šila do kostela nebo vezla děti do nedělní školy. Nikdy neřídila auto na dálnici, což je ve skutečnosti běžný příznak agorafobie, což je úzkostná porucha, kdy člověk vnímá své prostředí jako nebezpečné, což může právě zahrnovat i jízdu po dálnicích nebo velkých silnicích, pobyt na otevřeném prostranství nebo v nákupních centrech. A někteří lidé, kteří trpí agorafobií, nechtějí ani opouštět svůj dům, protože to je jediné místo, kde se cítí bezpečně. Takže bychom mohli uvažovat o tom, že Mary Ann mohla trpět právě agorafobií. Vezmeme-li v potaz, že svůj dům opouštěla pouze, když šla do kostela, a jakož byla hluboce věřící, tak je jen logické, že kostel bylo další místo, kde by se cítila bezpečně. Sousedé také vzpomínají, že Mary Ann vždy nosila vlasy v pevném drdolu, vždy měla na sobě mnoho vrstev oblečení, i když bylo třeba horko. Také měla ve zvyku říkat vždy to, co jí přišlo na jazyk, neměla žádný filtr a asi ani moc nepřemýšlela o tom, co vlastně říká před tím, než to řekla. A údajně měla také opravdu vysoký, téměř až dětský hlas. Pete hodně pracoval, obvykle se zdržoval co nejvíce mimo domov
pravděpodobně, aby se vyhnul Mary Ann, a když byly děti doma sami s matkou, tak bylo většinou vše v pořádku, děti byly šťastné, Mary Ann se snažila i přes své duševní problémy být dobrou mámou. Ovšem kdykoliv, kdy byla ve velkém stresu, nebo bylo kolem moc hluku a dělo se toho hodně najednou, tak hrozilo, že se Mary Ann prostě zhroutí, což se také několikrát stalo. Takže děti byly vlastně neustále tak trochu ve střehu, trošku vyděšené, protože ano, sice věděli, že teď zrovna je všechno v pohodě, máma je na tom dobře, ale kdykoliv se během okamžiku prostě mohla zhroutit a všechno by bylo zase úplně jinak. Mary Ann začala být velmi závislá na svém mladším synovi, hledala v něm jakousi emocionální stabilitu, což je poměrně běžné ve špatných manželstvích, kdy se jeden rodič nebo někdy oba rodiče cítí osamělí nebo odmítnutí svým partnerem a tak si vyberou jedno ze svých dětí, které pak jakoby svým způsobem nahradí toho partnera. Dokonce se tomu říká emocionální incest, což je podle mě dost děsivý název, ale nemá to žádný sexuální podtext, jde tady čistě o emocionální a duševní podporu. Mary Ann Andrewa velmi ochraňovala, někdy až příliš, a velmi na něm lpěla. Někdy mu dokonce i bránila chodit ven a hrát si s ostatními dětmi ze sousedství a podsouvala mu v podstatě jakýsi pocit nadřazenosti. Říkala mu, ty si nepotřebuješ hrát s těmi dětmi, nepotřebuješ si ušpinit a poškrábat kolena, jsi chytřejší než oni, měl by si se mnou zůstat doma a číst si a vzdělávat se. Ale samozřejmě Mary Ann šla hlavně o to, aby s ní Andrew zůstal doma a ona se tak necítila osaměle. Mary Ann sama přiznala, že Andrew byl v podstatě jejím jakýmsi manželským poradcem. Chodili spolu na dlouhé procházky, při kterých si Mary Ann Andrewovi stěžovala na svého manžela a na manželství a na to, jak je nešťastná. A Andrew ji musel utěšovat a snažit se říct něco, aby se cítila lépe. Takže si vlastně tak trochu prohodili role a já si ani nedokážu představit, jaké to pro Andrewa muselo být. Místo toho, aby Mary Ann, jako jeho matka, si vyslechla to, co jeho trápí, vyslechla si jeho potřeby a řekla mu, ujistila ho, že všechno bude v pořádku, což je konec konců úkolem rodiče. Ujistit dítě, že bude vše v pořádku, ať už ho trápí cokoliv. Tak tady to bylo naopak a Andrew byl ten, který jako malý kluk musel svou matku ujišťovat, že bude vše v pořádku a jeho potřeby byly ignorovány. Nehledě na to, že neustále poslouchal, jak je jeho otec špatný. Možná se cítil, že je tak trochu zaseknutý mezi oběma rodiči a musí se sám rozhodnout, na čí straně vlastně bude. Takže Andrew vlastně neměl prostor ani podmínky na to se normálně vyvíjet jako každé jiné dítě. Místo toho si budoval jakousi nezdravou závislost na své matce. Ovšem ani ze strany otce to nebylo o moc lepší. I Pete vyhledával Andrewovu pozornost a společnost ve velké míře. Sám Pete řekl, že Andrew byl jeho nejlepší kamarád, byl to jeho parťák a všechno dělali spolu. Pete prakticky ignoroval své další tři děti a všechnu svou náklonnost a lásku soustředil jen na Andrewa. Pete Andrewovi velmi podsouval svůj materialismus. Když se spolu procházeli venku, tak Pete ukazoval do výloh na drahé oblečení a říkal třeba, pokud chceš toho Gucciho, musíš se stát jedním z těch bohatých a mocných a pak ho můžeš mít. Dokonce dal Andrewovi kompletní knihu etikety od Amy Vanderbilt se slovy, jestli se chceš stát součástí tohoto světa, musíš vědět, jak tu roli zahrát. Chování jeho rodičů Andrewovi vštípilo pocit nadřazenosti, že je lepší než ostatní lidé, dokonce i jeho vlastní sourozenci. A jeho otec ho seznámil se světem bohatých a mocných lidí. Řekl mu, že musí být součástí toho světa, ale už mu neřekl, že aby byl součástí toho světa, tak musí tvrdě pracovat, aby se tam dostal svými vlastními zásluhami. Když bylo Andrewovi 10 let, začal pít školící program, aby se stal burzovním makléřem v prestižní firmě Merrill Lynch.
Pít každému vyprávěl, jak je chytrý, jak je schopný a mocný. Všem vyprávěl o tom, jak byl na pohovoru, kde úplně zazářil a uspěl, přestože tam bylo 100 bílých chlapů a on byl v menšině. Navzdory svým nevýhodám uspěl a jednoduše prostě chtěl, aby všichni věděli, jak je úžasný. Navzdory své zjevné hrdosti na to, že byl najat do firmy Merrill Lynch, v této firmě po 2 letech skončil a začal pracovat pro méně známou společnost. Když byl Andrew na střední škole, byl úplně ve svém živlu. Vždy se oblékal elegantně, všichni ostatní ve třídě nosili džíny, normální oblečení, Andrew měl na sobě kalhoty, košily a mokasíny. Navštěvoval střední školu Bonita Vista a stal se tam součástí programu MGM, což znamená Mentally Gifted Minors, tedy duševně nadaní nezletilí. Takový malý X-meni. Museli jste mít IQ alespoň 132, abyste mohli být součástí tohoto programu. Ve škole byl Andrew někdo, kdo vždy potřeboval vyniknout v davu a byl v tom také velmi dobrý. Vždy potřeboval upoutat pozornost bez ohledu na to, jak se mu to povedlo. Vytvářel si velmi bohaté příběhy o své rodině, aby zakryl to, že pochází ze střední třídy, za což se velmi styděl. Byl to v podstatě snob, ale veselý a celkem přátelský. Lidé ho měli obecně celkem rádi, i když byl trochu domýšlivý a vždy si myslel, že je lepší než ostatní. Když byl Andrew v 8. třídě, jeden jeho kamarád slavil narozeniny a matka toho kamaráda se Andrewa zeptala, co by podle něj měla připravit za jídlo. A Andrew odpověděl, že kraba, protože děti v 8. třídě milujou kraba. Ta oslava sama o sobě byla jako maškarní a Andrew se jí účastnil jako Prince Charles a přesvědčil jednu vysokou, hezkou blondýnku jménem Jennifer January, která byla také členkou MGM programu, aby se účastnila této oslavy s ním, a to jako princezna Diana. Jednoho dne také Andrew zavolal otci Jennifer, aby se ho zeptal, jestli může vzít jeho dceru na oběd. A její konzervativní otec řekl, že ne, že jsou ještě příliš mladí. Nicméně Andrew, který si nikdy nenechal ujít žádnou příležitost předvést se jakýmkoliv způsobem, pro Jennifer zařídil velmi okázalý oběd ve školní jídelně. Místo, aby Jennifer vzal do restaurace, což mu její otec nedovolil, tak Andrew přiměl svoji matku, aby zašla do nedaleké restaurace s mořskými plody a přinesla polívku ze škeblí, humra, krevety. Andrew pak prostřel stůl pro Jennifer v jídelně. Ovšem ona se cítila trapně. Všichni ostatní tam seděli a jedli své domácí obědy nebo jídlo z jídelny, zatímco Andrew tam připravil takové divadlo, aby na ní udělal dojem. Když se pak Jennifer zeptala Andrewa, jak to vůbec dokázal, jednoduše jí řekl, že řekl své mámě, co potřeboval a kdy to potřeboval, a bylo to. Jeho spolužáci ze střední školy ho popsali jako domýšlivého a hlasitého, posedlého penězi a materialistickými věcmi. Často s lidmi mluvil jakoby svrchu, aby jim naznačil, že nejsou tak kultivovaní nebo sofistikovaní jako on, ale obecně ho lidé měli rádi. Měl úžasný způsob, jak upoutat pozornost a způsob, kterým vyprávěl příběhy, byl zábavný a poučný zároveň. Vyprávěl příběhy o tom, jak jezdil do Evropy každé léto, což samozřejmě nebyla pravda, a o tom, jak byl jeho otec součástí filipínské mafie. Lidé kolem něj věděli, jaký je, a tak nějak to přijali. Jeho učitelé ho také měli velmi rádi, byl inteligentní, měl pozitivní přístup a během vyučování byl aktivní. Andrew uměl velmi dobře mluvit s dospělými lidmi, dokázal s nimi komunikovat způsobem, kterým většina dětí na jeho úrovni nedokázala, byl vždy velmi zdvořilý a dospělé lidi vždy respektoval. Když bylo Andrewovi 14 let, dostal od svého otce zcela nový Nissan 300 ZX Turbo, údajně úplně první, který tehdy v San Diego vyšel. A to přesto, že měl Andrew 3 starší sourozence,
kteří už byli ve věku, kdy mohli řídit a měli tedy dostat auto dřív než Andrew. Ale ne, Pete koupil auto a dal ho právě Andrewovi, který ještě ani neměl řidičský průkaz a byl ještě roky od toho, kdy ho vůbec mohl získat. Andrew byl vychováván velmi katolickou matkou a měl vždy jakýsi vnitřní boj, pokud šlo o náboženství. Byl ministrantem a jezdil na výlety s třídou z nedělní školy, ale přesto vedl tento vnitřní konflikt sám se sebou, protože měl vždy pocit, že je lepší než ostatní a těžko se smiřoval s tím, že určitá pravidla a zákony, například desatero přikázání, platí pro každého. Svůj celý život Andrew slyšel od svých rodičů, že je předurčen, aby dokázal velké věci, že je předurčen pro víc než všichni ostatní. Tak proč by to nemělo znamenat i to, že pro něj tyto pravidla nejsou určená a nemusí se jimi řídit? Mary Ann brzy usoudila, že Andrew si zaslouží lepší vzdělání, než jaké poskytovaly vynikající veřejné školy v Bonitě. A popostrčila ho k tomu, aby se přihlásil na Bishop School, exkluzivní a soukromou školu, která měla žáky připravit na vysokou školu, v luxusní čtvrti La Jolla. Dodnes je tato škola mezi 20 nejvyhledávanějšími soukromými školami v zemi. Andrew se ve své žárosti popsal jako fanatický čtenář, s koníčky, jako jsou šachy, móda, běh a Mercedes-Benz. Zvláštní koníček, ale OK. V sekci zvláštních talentů a schopností uvedl drama a schopnost učit se cizí jazyky. Ačkoliv Andrew lidem často říkal, že mluví několika cizími jazyky, ve skutečnosti nemluvil žádnými cizími jazyky. Často v konverzaci uváděl nebo používal francouzské fráze, ale tento jazyk neznal a neuměl s ním mluvit. Přihlášce také byla otázka, kdybyste měli jedno přání, jaké by to bylo? A na to Andrew napsal: úspěch, dům s výhledem na oceán, 2 Mercedesy, 2 krásné děti, 3 krásní psy a dobrý vztah s Bohem. Což je víc než jedno přání, že jo, Andrew? Jeho odpověď na tuto otázku perfektně ukazuje jeho posedlost penězi a materialismem. A všimněte si také, že se nikde nezmínil o žádné ženě, o manželce. Řekl 2 děti a 3 psy. Ale nikde tam není zmínka o ženě nebo o jakémkoliv vztahu. To, že Andrew chodil na Bishop School, byla pro rodinu velká finanční zátěž. Chodil do školy s dětmi, jejichž rodiče vydělávali miliony dolarů a říká se, že Pete nikdy nevydělal více než 50 tisíc dolarů ročně. La Jolla byla taková americká francouzská riviéra, plná okázalých sídel, nádherných výhledů na moře a nejbohatší populace v San Diego. Jakmile Andrew dorazil do školy, začal se předvádět. Navenek byl okázalý, byl šťastný, nevázaný, ale vnitřně bojoval s neuvěřitelně nízkým sebevědomím. Bylo pro něj velmi důležité, jak ho ostatní vnímají a potřeboval, aby ho přijali mezi sebe. Většinu svého života až doposud Andrew strávil tím, že hrál tuhle jakousi roli bohatého, kultivovaného snoba a teď přišel do nové školy a byl obklopen lidmi, kteří ve skutečnosti byli všemi těmito věcmi. A možná se obával, že bude odhalen, pokud neudělá vše, co je v jeho silách, aby si tu svou roli zachoval. A přestože chtěl, aby ho tito lidé přijali mezi sebe, taky ale také svým způsobem nesnášel. Všechny tyto děti byly tím, kým on chtěl být, kým předstíral, že je. Ale ti ostatní nemuseli předstírat. Andrew chodil na večírky v jejich sídlech, trávil s nimi čas a pokoušel se je napodobit, jejich způsoby, jejich slovní zásobu, způsob, jakým se chovali. Svým způsobem pro něj bylo jednoduché hrát tuhle roli ve čtvrti La Jolla, protože odtamtud nepocházel. Všichni lidé, kteří v této oblasti žili, se tak nějak navzájem znali. Znali se od narození, takže věděli, kdo co má, co kdo je. Ale Andrew byl pro ně nový, nepocházel z té oblasti a nikdo o něm vlastně nic nevěděl. Takže mohl přijít a vymyslet si jakoukoliv osobnost, kterou chtěl být a mohl jí být.
Andrew nikdy nedovolil svým rodičům, aby ho přivezli do školy nebo ho z ní vyzvedli. Místo toho vždy jezdil autem s dalšími svými spolužáky z Bonity. Jeho spolužáci s ním v tom autě velmi rádi jezdili. Vždy jim vyprávěl zábavné příběhy a celých 45 minut jízdy je zvládl bavit. Andrew byl velmi dobrý v interakci s lidmi a to je k němu táhlo. Velmi často se stýkal s dívkami ze školy a probíral s nimi různé skandály celebrit nebo ostatní dívky ze školy, o které kluci neměli moc zájem. Andrew své kamarádky zasypával komplimenty, vždy velmi dobře věděl, jak má hrát svou roli. Andrew se ve škole spřátelil se sourozenci Matthewem a Rachel Riffitovými. Velmi se s nimi zblížil. Riffitovi žili ve čtvrti Mission Hills v San Diego, což byla dobře situovaná čtvrť vyšší třídy, a Andrew byl ohromen touto společností. Jejich matka Anne byla ve výboru debutantů a Andrew vždy chtěl být v jejich krásném domě a povídat si s jejich matkou. Protože byl chytrý a hodně četl, Andrew mohl v podstatě konverzovat o jakémkoliv tématu, ale všechno to byly jen povrchní znalosti. O jeho znalostech se mluvilo jako o triviálních. Byl popisován jako velmi bystrý a byl velmi dobrý v čtení řeči těla ostatních lidí a jejich výrazů v obličeji. Pokud vycítil, že jeho publikum se nezajímá o to, co říká, tak rychle změnil téma. Pokud by cítil, že lidé kolem něj si myslí, že je jakoby moc extra, tak vždycky trochu ubral. Anne Riffitová vzpomíná, jak se jednou setkala s Andrewovou matkou Mary Ann a okamžitě jí bylo jasné, že se za ní Andrew stydí. Jejich vztah byl tak trochu naruby a údajně se Andrew k Mary Ann choval jako k dítěti. Neustále z ní byl frustrovaný a velmi ponižujícím způsobem jí nazýval má malá matka. Andrew ve skutečnosti nechtěl, aby jeho matka potkala jeho nové přátele. Ale nedělalo mu problém vzít na návštěvu k Riffitovým svého otce. Pete byl ten, kdo ho naučil, jak splynout s tímto světem, jak se stát součástí této společnosti. Pete se objevil u Riffitových ve svém přepichovém italském obleku a hedvábné košili a mohl s nimi mluvit o penězích a podnikání a dokázal hrát tuhle roli a vynakládal úplně stejné úsilí jako Andrew, aby vypadal jako jeden z nich. Jedním z Andrewových oblíbených učitelů na Bishop School byl doktor Otto Maurer, bývalý katolický kněz z Itálie, který vyučoval dějiny umění a filozofickou etiku. Matthew Riffit, Andrew a doktor Maurer spolu založili jakýsi klub gentlemanů. Byl to koncept, který Andrew objevil v jednom z časopisů, které rád četl. Tento klub byl jednoduše záminkou k tomu, aby mohli vytáhnout luxusní stříbrné příbory a drahý porcelán, rozložit ho ve třídě doktora Maurera. Andrew a Matthew pak šli do místního francouzského lahůdkářství a pekárny a přinesli nejrůznější pochoutky a jenom tam tak seděli, jedli luxusní francouzské jídlo a povídali si o životě, filozofii, umění a kultuře. Andrew v podstatě chtěl žít úplně jiný život, než který ve skutečnosti žil. Život, který by mohl mít, kdyby měl bohatou rodinu, nebo odhodlání a motivaci tvrdě pracovat, aby si vydělal své vlastní peníze. Ovšem Andrew neměl ani jednu z těchto věcí. Chodit na Bishop School Andrewovi umožnilo udělat ze sebe úplně jiného člověka. Svým spolužákům začal odhalovat více ze svého pravého já, které neukazoval ani doma. Ačkoliv před svou rodinou to skrýval, Andrew začal otevřeně mluvit o tom, že je gay. Nicméně studenti ve škole vlastně ani nevěděli, zda je to pravda. Zda je Andrew skutečně gay, nebo je to jenom jeho další trik, jak na sebe připoutat pozornost. Dokonce jeden jeho kamarád v jednom rozhovoru řekl, že dodnes nevěří tomu, že Andrew byl skutečně gay. Že to byla jen součást role, kterou hrál. Navzdory tomu, že Andrewova rodina byla zadlužená, tak i přesto si koupili nový dům. Dvoupodlažní čtyřpokojový dům ve čtvrti Rancho Bernardo. Dům byl vybavený nábytkem, dvorek byl vylitý cementem. Přestože Mary Ann tento dům považovala za úplné panské sídlo, tak Andrew se za tento dům styděl.
Svým přátelům řekl, že se stydí za to, že podlaha v kuchyni je linoleum a ne dlažnice, a také řekl, že to je jen jeden z domů, které rodina vlastní. Že to je jen dočasné sídlo, ve kterém rodina žije, zatímco hledají dům, který opravdu chtějí. Řekl, že rodina má mnoho domů po celém světě, které jsou mnohem honosnější a působivější než tenhle. Také vyprávěl svým přátelům o tom, jak je jeho rodina bohatá, protože vlastní spoustu cukrových plantáží na Filipínách. Jeho otec měl údajně používat ten dvorek vylitý cementem ke cvičení střelby, protože byl součástí filipínské mafie a nikdy nevěděl, kdy se bude muset vrátit a účastnit se nejrůznějších mafiánských aktivit, takže musel neustále cvičit střelbu. Když se rodina přestěhovala do tohoto domu, Pete se rozhodl, že Andrew dostane hlavní ložnici, protože očividně byl z rodiny ten, který potřeboval nejvíce prostoru. Mary Ann spala v ložnici pro hosty, Pete spal na gauči v obývacím pokoji a Andrewovi sourozenci pak sdíleli dvě zbývající ložnice. Takže máme 3 jeho sourozence a 2 ložnice. Předpokládám, že jeho bratr měl pokoj sám pro sebe a jeho 2 sestry sdíleli ten druhý pokoj. Takže jeho rodiče Andrewovi dali hlavní ložnici. Tu největší ložnici v domě. Nejmladšímu dítěti. Předpokládám, že si mysleli, že prostě potřebuje víc místa pro svůj obrovský, geniální mozek. V té době všichni studenti na Bishop School začínali mluvit a uvažovat o vysokých školách a budoucnosti. A Andrew, který byl obvykle velmi hlasitý, byl výjimečně sticha. Věřil, že si zaslouží navštěvovat prestižní univerzitu jako jeho spolužáci, ale neměl na to peníze. Potřeboval by stipendium, na které ale nebyl ochoten dost tvrdě pracovat. Jeho známky byly slušné, ale nebyly dost dobré na to, aby získal takové stipendium, které by mu zajistilo přijetí na nějakou z těch velmi drahých vysokých škol, o kterých si myslel, že si zaslouží. Takže místo toho, aby se účastnil té vzrušující debaty o budoucnosti, Andrew prostě předstíral, že je na to příliš cool, nestaral se o to a neměl vůbec zájem o vysoké školy, nezajímal se o to, na jakou vysokou školu by se mohl dostat, tvrdil, že vlastně vysokou školu nepotřebuje. Místo toho se soustředil na svou schopnost bavit své okolí a být středem pozornosti. Byl známý tím, že byl při školním tréninku vždy první, kdo si sundal košily. A na jeden školní taneční ples přišel v těsném červeném koženém obleku, o kterém tvrdil, že mu ho dal jeho starší přítel Antoine. Ovšem tohle Antoana nikdy nikdo neviděl, takže vlastně nevíme, jestli někdo takový skutečně existoval. Ovšem Andrew se poměrně často chlubil staršími muži ve svém životě, kteří se o něj starali, dávali mu luxusní dárky a brali ho na pěkná místa. Na škole byla jedna specifická skupina studentů, kterým se říkalo druggies. Byly to privilegované, znuděné děti a s těmito dětmi se Andrew v posledním ročníku velmi často stýkal. Také začal pravidelně kouřit marihuanu a užívat extázy, houbičky a někdy i kokain. Také do školy začal nosit zbraň, což mi přijde fakt šílený. Dokážete si představit něco takového v dnešní době? Že by jeden student prostě do školy jen tak nosil zbraň? Všichni víme, co se děje v Americe ve školách, že jo? Tu zbraň Andrew měl údajně mít schovanou v autě, ale vytahoval ji ven a ukazoval ji přátelům. Říkal, že ji potřebuje pro svou ochranu, že mu ji dal jeho otec právě na ochranu. No já vám nevím, hele, já si myslím, že kluci na střední škole potřebují úplně jinou ochranu než jako zbraň. V posledním ročníku během lyžařského výcviku byl také Andrew obviněn z krádeže peněz z pokoje jeho spolužáků. On sám to popřel, ale všichni si tenkrát mysleli, že to byl právě on, kdo ty peníze vzal. Jeho známky se začaly prudce zhoršovat a také jeho osobnost se začala pohybovat po jakési sestupné spirále. I nadále byl vždy jako ze škatulky, skvěle oblečený, uhlazený, ale jeho osobnost už tomu tak úplně neodpovídala. Občas byl sprostý, hrubý,
trochu hulvát a začal říkat různé věci o sexu, které lidi šokovaly. Ale to se mu líbilo. To je to, co chtěl dělat. Chtěl šokovat lidi. Začala se v něm hromadit docela agresivní energie a odmítnutí jakéhokoliv druhu ho dokázalo velmi rozzuřit. Stejně tak zuřil, když ho prostě někdo přehlížel, když nebyl středem pozornosti. Takže pokud by byl ve skupině lidí a něco vyprávěl a lidem se to nelíbilo, unavovalo je to a chtěli poslouchat někoho jiného, tak ho to dokázalo neskutečně rozhořit. Prostě to nedokázal pobrat, nedokázal to zkousnout. Ve svém ročníku byl jmenován tím, koho si nejspíš všichni zapamatují. Přestože ho ne všichni měli úplně v lásce, tak na něj rozhodně nedokázali zapomenout. V ročence z roku 1982, zatímco ostatní studenti velmi podrobně popisovali své plány do budoucnosti a to, co doufali, že udělají se svými životy, Andrew jednoduše citoval Madame de Pompadour, Emelenku Ludvíka 15. Po mně přijde potopa. Ve stejném měsíci, kdy Andrew dokončil střední školu, byl jeho otec propuštěn z makléřské firmy, kde pracoval, a to rodinu dostalo do poměrně špatné situace. Andrew se nakonec rozhodl studovat na UCSD, University of California San Diego, kam už chodila jeho sestra Gina. A rodina tedy musela najít nějaký způsob, jak finančně zvládnout dvě děti na univerzitě. Pete žil nad své možnosti. Snažil se si udržet image, kterou si nikdy nemohl dovolit. A propadal se stále více a více do dluhů. Jednou si jeden jeho kolega, obchodník s cennými papíry, koupil zcela novou Alfa Romeo. A o dva týdny později řídil tu samou i Pete. Pete musel neustále všem ukazovat, že je jako oni, že je na jejich úrovni, a to tak, že si kupoval hmotné věci, které pro něj znamenaly bohatství. Materiální věci, které si ale absolutně nemohl dovolit. A přestože o sobě tvrdil, jak dobrý obchodník s cennými papíry je, nikdy nedokázal zůstat ve stejné firmě déle než 2 roky. Během 9 let, kdy pracoval jako licencovaný makléř, pracoval pro 6 různých makléřských firm. Nakonec vyšlo najevo, že dělá nějaké docela špatné věci s penězi svých klientů. Údajně jim měl prodávat akcie, které vlastně neexistovaly. A peníze těch klientů si bral pro sebe. Jakmile zjistil, že mu jeho nadřízení jsou na stopě, protože samozřejmě lidé volali do firmy a snažili se zjistit, kde jsou jejich peníze, co se s nimi děje, tak Pete prostě přestal chodit do práce a během 2 měsíců v roce 1988 prodal své auto Alfa Romeo, prodal dům, ve kterém žila jeho rodina, zbalil všechny peníze a utekl zpět na Filipíny a svou rodinu tam prostě nechal bez peněz, bez ničeho. Rodina vůbec nevěděla o tom, že je Pete v nějaké finanční tísni, nevěděli, že už nechodí do práce. A už vůbec nevěděli, že právě prodal dům, ve kterém bydleli. A Pete do dnešní doby ničeho z toho, co udělal své rodině, nelituje. Andrew následoval svůj vzor svého otce na Filipíny, ale nezůstal tam dlouho. To podnebí na něj bylo moc horké a v oblasti, kde Pete žil, nebyla šance na žádné bohatství nebo nějaký společenský status. Když se vrátil domů, řekl rodině, že Pete žije v bídě. Aby vysvětlil otcovu nepřítomnost svým přátelům, tak si opět vymyslel velmi komplikované příběhy o tom, že se jeho otec musel vrátit na Filipíny, aby se tam staral o všechny ty jejich farmy s cukrovou třtinou. Také tvrdil, že jeho otec byl pilot a letal s důležitými lidmi. Takže očividně Andrew se styděl za to, že jeho otec pronevěřil peníze. A nechtěl samozřejmě tuto skutečnost prozradit svým bohatým přátelům. Andrew, který studoval historii na UCSD, po 2 letech studia ze školy odešel a zůstal bez jakéhokoliv zaměření, bez vyhlídek, bez peněz, bez skutečného vzdělání a bez cíle. Naštěstí, prostřednictvím svých přátel ze střední školy, sourozenců Riffitových potkal mladou ženu, Elizabeth Coutovou. Byla to hezká blondýnka, která byla vychovávána svou tetou a strýcem, Bobem a Amy Coutovými, kteří žili v Rancho Santa Fe.
Les byla zvyklá na to, že vždy dosáhla svého, jezdila ve Brusonovém BMW, měla ráda Andrewovu společnost, protože jí bavil, a tak se Andrew ocitl v další rodině, která byla posedlá image a penězi. Coutovi milovali Chanel, jejich dům byl dokonale vkusně vyzdoben, na stěnách jim visely umělecká díla. Amy a Bob byli velkorysými příznivci republikánské strany a měli spoustu přátel ve vyšší společnosti a ve vládě. Coutovi se také velmi přátelil se svými sousedy, velmi bohatým párem jménem James a Marnie de Silva. James a Marnie byli známí obchodníci s uměním a Andrew je prakticky adoptoval jako své rodiče, přestože oni o tom neměli vůbec ponětí. Dokonce začal používat jejich příjmení. Zpočátku pouze v restauracích, protože si myslel, že Andrew de Silva by dostal lepší stůl než Andrew Cunanan. Ale nakonec to jméno tak nějak stalo trvalou součástí jeho role. Často lidem říkal, že Andrew de Silva a jeho rodiče byli bohatí obchodníci s uměním, kteří žili v Rancho Santa Fe. V době, kdy se Andrew a Liz zpřátelili, byla Liz zasnoubená s mužem jménem Philip Merrill. Byl to softwarový inženýr a sám neměl moc peněz. Ale Liz a Philip rozhodně nijak nestrádali. Po finanční stránce se oni velmi dobře starali Bob a Amy. Dávali jim všechny peníze, které potřebovali a zajišťovali jejich životní styl. Liz si Andrewa držela blízko u sebe. Líbila se jí ta myšlenka mít někoho, kdo jí bude dělat společnost a bavit jí. Andrew se scházel s jejími přáteli, s přáteli její rodiny, ale nikdy nebyl považován za jednoho z nich. Všichni vždy viděli Andrewa jako Lizina chudého kamaráda. Poté, co se Lizí vdala, Andrew se k ní a jejímu manželovi Filipovi přestěhoval a bydlel s nimi v jejich krásném domě v Berkeley. Berkeley byl přímo na druhé straně zálivu od té nejlepší čtvrti v San Francisku, což byla čtvrť Castro. Andrew se Lizí a Filipovi nepřiznal, že je gay, dokonce často dělal takové blahosklonné a homofobní komentáře o lidech, kteří byli gayové, ale upřímně si myslím, že minimálně Filip musel vědět, že Andrew je gay. Dovedete si představit nějakého chlapa, který by se čerstvě oženil a přestěhoval se se svojí novou ženou do nového domu a v tom domě nechal bydlet ještě dalšího docela pohledného chlapa a nechal ho trávit se svou ženou tolik času, aniž by věděl, že ho ženy vlastně nepřitahují? Tak to asi ne, že jo? Liz a Andrew trávili dny prohlížením časopisů, mluvili o výzdobě interiérů, stavěli miniaturní domečky pro panenky a když měli čas, tak si prostě lehli u bazénu a opalovali se. V noci Andrew trávil svůj čas ve čtvrti Castro a žil tady v podstatě takový dvojí život. Psychiatrička, která v té době bydlela ve vedlejším domě, po letech vzpomínala, jak divný pocit měla ze vztahu mezi Andrewem a Lizí. Lizí chtěla stále mluvit o postavení ve společnosti, o penězích, o tom, koho znala nebo koho znali její rodiče. Stále mluvila o tom, jak od svých rodičů, respektive od své tety a strýce, kteří ji vychovali, vždy dostala vše, co chtěla. A Andrew se k ní snažil přidat v těchto konverzacích. Ale té psychiatričce bylo jasné, že Andrew to vše předstírá, že on ve skutečnosti nepochází z takového světa, z takové společnosti. Andrew si ve skutečnosti musel najít brigádu, aby měl nějaké peníze na utrácení. Lizzie a Philip ho nechali bydlet ve svém domě, nemuseli jim platit nájem, platili za jídlo a za oblečení. Ale pokud chtěl jít večer do baru bez Lizzie, tak se musel najít způsob, jak si zaplatit za pití. Vše se ale změnilo v roce 1990, kdy se Lizzie a Philipovi narodila první dcera. Andrew se stal jejím kmotrem a částečně i chůvou. Andrew byl k malé holčičce velmi laskavý a pozorný, dokonce jí fotil a z těch fotek pak vytvářel fotoknihy. Lizzie a Philip si dávali velký pozor na to, s kým nechávají svoji dceru. A nechávat jí s Andrewem pro ně bylo naprosto přirozené. V roce 1992 se jim narodil druhé dítě, syn. Kmotrem tohoto dítěte byl také Andrew. Brzy si ale Philip začal všímat jakési temné stránky
svého stálého hosta. Andrew měl jakousi posedlost zbraněmi, smrtí, vraždami. Obvykle, když se člověk hodně naštve, tak říká věci jako: pane bože, teď jsem tak naštvaný, že bych se z toho mohl zbláznit, nebo teď bych do něčeho fláknul. Ale podle všeho Andrew měl takovou oblíbenou věc, oblíbenou větu, kterou říkal poměrně často. A to bylo: jsem tak naštvaný, že bych se vydal na vraždící výpravu přes 5 států. A něco takového není úplně běžné. Takže se není čemu divit, že Philip z toho byl trochu nesvůj. Koncem 80. let se objevil AIDS a zavládl obecný strach. A Andrew nebyl výjimkou. Podle všeho si vedl deník, kde psal o tom, jaký má strach, že se samozřejmě obává, zda není HIV pozitivní. Podle všeho byl poměrně dost promiskuitní a ne vždy si dával pozor. Takže zřejmě měl důvod se obávat. Byl takovou stálicí na gay scéně v San Francisku, byl velmi společenský, upovídaný člověk, získal si spoustu přátel. Protože neměl prakticky žádné vlastní peníze, tak se vždy s někým zpřátelil a nechal ho, aby mu kupovali drinky nebo večeře. Většina lidí ho nějakou dobu tolerovala, protože byl zábavný a uměl vyprávět zajímavé příběhy o svém otci, který byl podle všeho filipínským generálem. Vyprávil o tom, jak byla jeho rodina bohatá, ale své bohatství ztratila, když byl Castro svržen a došlo ke změně režimu. Ovšem, netrvalo to dlouho a lidé začali uvědomovat, že všechno to jsou jenom lži. A tak se s ním prostě přestali bavit. Ale v tu chvíli Andrew šel a našel si další skupinu nových přátel, kterých se mohl chvíli držet. V té době byl jeho oblíbeným barem The Midnight Sun, který se nacházel v srdci čtvrti Castro. A právě zde potkal Eliáše Goulda, známého právníka, a zpřátelil se s ním. A právě díky přátelství s Eliášem se Andrew dostal na spoustu večírků a akcí do vysoké společnosti. Podle všeho měl Eli k Andrewovi dokonce vzhlížet a považovat ho za někoho, kdo má dobrý původ a pochází z dobré rodiny. Eli si Andrewa pamatuje jako dobrého přítele, dobrého posluchače, který dával velmi dobré rady. Díky přátelství s Eliášem Andrew také potkal muže, který se později stal jeho posedlostí. A nakonec jeho poslední obětí, Gianni Versace. Versace byl v San Francisco pracovně, protože tam navrhoval kostýmy pro operu Capriccio. Versace se otevřeně přiznával ke své sexuální orientaci a byl velmi známý v gay komunitě. Andrew začal říkat Eliášovi a svým dalším přátelům, že se s Versáčem již několikrát setkal, že byl v Itálii a že se znají. Ovšem nikdo mu to samozřejmě nevěřil, protože v té době už se tak nějak vědělo, že si rád vymýšlí a přehání. Choreograf, který doprovázel Versáčeho v San Francisco, znal Eliáše Goulda a tak zajistil Andrewovi a Eliášovi vstup do VIP místnosti v tehdy velmi oblíbeném nočním klubu Klasa, a to na dobu, kdy tam měl být právě i Versace. A ten večer se stalo něco, co nikdo nečekal. A myslím, že ani Andrew ne. Versace procházel místností a všimnul si Andrewa. Načež k němu zamířil a řekl: my se známe, že? La Godico Mone? Versace měl na mysli svůj dům u Komského jezera na severu Itálie. A samozřejmě vždy pohotový Andrew okamžitě odpověděl: ano, děkuji, že si mě pamatujete, senior Versace. Ti dva se chvíli povídali, než Versace zase pokračoval dál. A samozřejmě lidé, kteří tam byli s Andrewem, byli naprosto ohromeni. Nebyli schopni vůbec jakkoliv reagovat. Andrew všem říkal, že se s Versacem zná a teď měli i důkaz. Ovšem je třeba dodat, že neexistuje žádný důkaz toho, že Andrew vůbec kdy v Itálii byl. A říká se, že kdykoliv, když si chtěl Versace na nějakém večírku s někým popovídat, když chtěl někoho nového oslovit, tak vždy používal právě odkaz na to jezero v Itálii. Ale Andrewovi přátelé byli přesto v šoku. Andrew obyčejně ovšem lhal a o tomhle zrovna, že by mluvil pravdu. Další večer šel jeden z Andrewových přátel, Doug Stubblefield, po Market Street v San Francisco, když vedle něj zastavilo velké bílé auto s řidičem
A z okýnka vystrčil hlavu právě Andrew. A začal si s Dougem povídat. Ptal se ho, jak se má, co dělá, ale myslím, že mu šlo prostě hlavně o to, aby ho Doug v tom autě viděl, aby se mohl prostě pochlubit, že jede v tomhle autě, že to auto řídí řidič a podle Daga navíc v tom autě seděl s Andrewem právě Gianni Versace. Takže pravda je, že Andrew se s Versacem setkal a podle všeho spolu asi strávili i nějaký čas. Ale neexistuje žádný důkaz, který by ukazoval na to, že spolu měli nějaký bližší vztah nebo snad sexuální vztah. Spíš s Versace jen hledal někoho, s kým by trávil čas zatímco byl v San Francisku a Andrew se mohl zdát jako někdo, kdo by ho dokázal pobavit. Ráno poté, co tak viděl Andrewa v autě s Versacem, Andrew vběhl do ložnice Lizzie a Phila, zatímco byli stále v posteli, skočil do postele k ním a řekl, že neohodnete, s kým jsem včera byl v klubu, s Gianem Versacem. A pak jim vyprávěl příběh o tom, jak ho Versace oslovil. Prý řekl, ahoj, já jsem Gianni Versace. A Andrew na to měl odpovědět, pokud ty jsi Gianni Versace, tak já jsem Coco Chanel. To se samozřejmě nikdy nestalo, ale názorně to ukazuje, jak Andrew sám sebe ve svých příbězích dělal důležitějším a lepším. V létě roku 1991 se Lizzie a Philip rozhodli přestěhovat do Sacramenta, ale Andrew se k ním nepřipojil. Už si v San Francisco udělal přátele, navázal kontakty, takže se rozhodl zůstat tam. Přestěhoval se ke své matce Mary Ann do malého dvoupokojového bytu v Rancho Bernardo, znovu se zapsal na UCSD, znovu začal studovat historii, našel si brigádu jako prodavač v drogérii. Mary Ann se potýkala jak s psychickými, tak finančními problémy. Nebyla schopná moc pracovat, občas někomu pohlídala děti, ale rozhodně to nepřinášelo tolik peněz, kolik potřebovala, aby vyžila. Také byla v péči psychiatra. Byla velmi silná kuřačka a nebyla tak úplně schopná určit, co je realita. Když se Andrew vrátil, opět se vrátila ta jejich stará, toxická dynamika, kdy Andrew byl ten dominantní a musel mít vše pod kontrolou, zatímco Mary Ann se jen starala o to, aby měl Andrew vše, co potřebuje. Někdy byl pryč celé dny, obcházel večírky a když se pak vrátil domů, trval na tom, že zatímco bude vyspávat kocovinu, tak musí být v bytě neustále naprostý klid a ticho. Někdy spal až do pozdních odpoledních hodin a Mary Ann tak musela celý den chodit ve svém bytě, po špičkách, šeptat, vyvěsit telefon, aby ho náhodou něco nevyrušilo. Když se pak konečně vyhrábal z postele, tak požadoval, aby mu udělala cokoliv, na co měla zrovna chuť. I když na to neměla peníze, i když stěží měla peníze na zaplacení účtů, tak stejně šla do obchodu a koupila mu steak, nebo krevety, nebo humra, nebo cokoliv, co si zrovna poručil, a připravila mu to k jídlu. Mary Ann frustrovala a otravovala Andrewa a sousedé často slyšeli, jak na ní křičí. V roce 1993 jí během jednoho incidentu dokonce tak silně strčil na zeď, že si vykloubila rameno. A on jí pak řekl, že jestli někdy někomu řekne, co se stalo, takže jí zabije. Ale ona na něm stejně pořád lpěla, držela se ho a potřebovala ho. Bez ohledu na to, co jí udělal, jak se k ní choval a jak málo se o ní staral. Ona ho stejně milovala. V té době Andrew začal často navštěvovat kluby a bary v Hillcrestu. Hillcrest je předměstská čtvrť San Diego, známá tím, že je centrem LGBTQ komunity. Tady se vrací na scénu Andrew De Silva, dědic velkého jmění, dobře vychovaný mladý muž, který měl peníze na utrácení. Často vytahoval z kapes hromady peněz, předváděl je a nabízel, že všem koupí pití, všem koupí večeři, ale pravdou samozřejmě bylo, že práce prodavače v drogérii na částečný úvazek takové peníze nepřinášela. Takže kde bral Andrew své peníze? Andrew měl hned několik zdrojů. Zatímco se snažil stát se centrem pozornosti v Hillcrestu, scházel se také se staršími bohatými muži. Jedním z těchto mužů byl Lincoln Ashton. Lincoln byl 61-letý architekt, který byl velmi respektován, byl velmi bohatý, kdysi byl ženatý,
Byl velmi kultivovaný, ale také měl slabost pro atraktivní mladé muže. Andrew byl zábavný, inteligentní, dokázal mluvit o umění a literatuře a Lincoln a jeho přátelé si rádi drželi Andrewa a další mladé muže u sebe, aby je doprovázeli na luxusní večírky a akce. Andrew těmto mužům nabídl své mládí, svou energii a výměnou za to se stal v podstatě jejich turistickým průvodcem po módní, trendy a rychle se rozvíjející se čtvrti Hillcrest. Byl to tedy v podstatě gigolo. A na oplátku za všechno, co těmto mužům poskytoval, ať už to bylo cokoliv, tak od nich dostával dary a peníze. Mary Ann často nacházela drahé oblečení a boty v Andrewově skříni. Byla z toho docela zmatená. Samozřejmě nevěděla, odkud ty věci bere. Také narazila na jakýsi leták v jeho kapse z baru, kam tehdy často chodil. A když do toho baru zavolala a oni jí řekli, o jaký druh klientely se v tom baru starají, tak Mary Ann tomu nechtěla věřit. Nechtěla věřit tomu, že by její syn byl gay. Ale pravda byla taková, že Andrew skutečně do těchto barů chodil. Byl tím, kdo nemohl vejít do baru nebo klubu v Hillcrestu, aniž by všichni věděli, kdo to je. Vyprávěl různým lidem různé příběhy. Některým lidem říkal, že je bohatým studentem doktorandského studia. Dalším zase řekl, že je to právník ze San Francisca, který byl kdysi ženatý a se svou bývalou manželkou má malou dceru. Těmto lidem pak ukazoval fotku Lizzie a její dcery a tvrdil, že to je právě jeho bývalá manželka a jeho dcera. Vyprávěl lidem, že žil ve velkém sídle v Rancho Santa Fe, kde se každý den setkával se známými lidmi a celebritami. A lidé mu to zpočátku všechno věřili. Oblékal se dobře, měl neustále spoustu peněz a zdálo se, že ví, o čem mluví. Ale pak, tak jako vždycky, se lidé začali uvědomovat, že to jsou všechno lži. A nikdo vlastně nevěděl, jaký je skutečný příběh, protože každému vyprávěl různé verze různých příběhů a lidé si tak nějak uvědomili, že nikdo vlastně neví, kdo je Andrew de Silva, jak si tehdy říkal. Jednou ho kdosi zahlédl, jak řídil své otlučené staré auto, a když se ho na to lidé ptali, tak řekl, že to bylo auto jeho služky. A pokud byste se ho snažili dál vyslýchat nebo na něj nějak tlačit, aby se přiznal, aby řekl pravdu, tak se Andrew vždy akorát naštval, neměl dobrou náladu a to nikdo vlastně nechtěl. Protože Andrew byl ten, který všechny ostatní vždy bavil na jakémkoliv večírku. Takže všichni chtěli, aby měl dobrou náladu, aby s ním byla zábava. Takže lidé tak nějak akceptovali to, že lhal. Je ale třeba také zvážit to, že tohle byla komunita, kam lidé chodili, aby se tak nějak znovu objevili. Byli to lidé, kteří si uvědomili, že jejich sexualita je může vyloučit z míst, odkud pocházeli. A proto přišli právě sem, do Hillcrestu, aby mohli být kýmkoliv, kým chtěli být. Takže nebylo zas tak neobvyklé, že někdo přestíral, že je něco, čím vlastně ve skutečnosti není. Dalším Andrewovým zdrojem peněz byl prodej drog. A stejně tak je i on sám užíval. A to byly skutečnosti, které se snažil před všemi utajit. Protože přeci tento kultivovaný a vysoce postavený muž by přeci jen tak neprodával drogy, aby si přivydělal. Zpočátku obchodoval jen s prášky na bolest, například s Vicodinem, ale svým zákazníkům vždy dal jasně najevo, že má také přístup ke kokainu nebo čemkoliv tvrdšímu, o co by měli zájem. V té době také hodně mluvil o vraždách a o smrti, když měl například někdo problém s nějakým svým spolubydlícím nebo nějakým kamarádem. Andrew vždy řekl, že má vazby na mafii a že ho může nechat zabít. Koncem roku 1992 Andrew potkal Jeffa Traila, muže, kterého po mnoho let považoval za svého nejlepšího přítele, muže, kterého nakonec také brutálně zavraždil. A tady bych ukončila první část o sériovém vrahovi jménem Andrew Cunanan. Myslím, že už máte aspoň trochu představu o tom, jakým člověkem Andrew byl. Já se na vás budu brzy těšit u další části, kdy se začne ukazovat jeho pravá povaha a začne se mu tak trochu bortit ta jeho pohádka, kterou si vysnil.
Mějte se krásně a dávejte na sebe pozor. Čau!